Co si taky dělá v Norsku? Jiřino, udělej nějakou norskou šlichtu k tomu hokeju, co? S Fabíny vaříme celé mistrovství jídlo k hokeji podle našich soupeřů. Dneska to bude křupavý chléb s uzeným norským lososem a recept na něj najdeš v popisku. Jo, a když tipneš v komentáři přesný výsledek, můžeš vyhrát 2000 korun na nákup nádobí na fabini.cz. Češi!